Pan Odvárka je tady, no já vás neviděl, jsem se vyděsil, nebo chvíste. Tak teď se podíváme na novinky z mojí novinky. Já mám nového přítele. Doufám, že bude fungovat. Jo, je to nadějný. Tak, prosím vás, Primula hrozí zavřením škol i barů od 22 hodin a omezením rizikových akcí. No tak ty bary, ale že i školy zavřou po desátý. A ty děti nemůžou jít ani do baru, protože ten bude taky zavřený. To je jako titulek, jak když vyšije. Tohle taky. Suárez dolazuje pikantní přestup do Atletika. Ten už zapomněl češtinu, tenhle člověk, co píše do novy. Dolazuje. Veterináři varují před syrovými pomazánkami Primula, to zřejmě souvisí. Souvisí s novým ministrem zdravotnictví. Primulek se je vymalováno. Čauky. Prosím vás, tohle vám chci pustit, protože to tak vyjadřuje vlastně můj život s Ivankou, že dlouho jsem neviděl nic výstižnějšího. Podívejte se na to. Já jsem ten tančící, kdybyste nevěděli. A ona jenom... Jsem já odpoledne. A pak tady máme tohle muzikanta, ten je taky dobrý. Vypadá to ale, že tu hudbu nenávidí, to skrčování. Počkáme si, co na to řekne Spolek pro ochranu zvířat. No, to by zatím stačilo, to by bylo pro dnešek všechno.